Zdravím přátelé u dalšího videa. Dneska si rozebereme viz popisek, že jo? Samozřejmě. Další tématiku. A máme na starosti jednu věc. A to je to, zda vkručení břiše je špatný či dobrý. Jo, spousta lidí si myslí, že když mě kručí břiše, takže svý tělo týrám. Jo, že se dějou špatný procesy, a děje se něco nekalýho prostě, jo, vždycky, že už mě kručí břiše, jsou to takový ty trapný momenty, kdy si člověk říká, ha, ten asi prostě nejed, že jo, celý den, jo. Vyvedu vás omylu, pokud vám kručí břiše, tak si představte, že prostě vemu tady smeták, dojdu do vašich střev a začnu vám to tam pořádně, ale pořádně čistit. A potom to celý je. Takže pokud ti kručí břiše, buď rád, buď za to vděčnej, a neber to jako nějakou svoji slabost, nebo neber to jako něco, co ti škodí, ba naopak. Jo, pokud ti kručí břiše, tak ti jenom signalizujou tvý střeva, že se čistí. That's all. Jo? Nic jiného od toho neočekávej a nic jiného od toho nechtěj. Pokud ti někdo bude říkat, tobě kručí břiše prostě, co děláš? Jako co děláš, prostě začni jíst. Ale pokud máš cíl prostě být tlustej, pokud máš cíl mít nějaký prostě rakoviny střev a všeho možného, prostě mít nějaký cíl zažít choroby, cukrovka, vysoký krevní tlak a tak dál, okrec se o to a nedělej to, jo, ale žádný problém, jo, já ti to do toho nebudu kecat, ale za mě kručení břiše, proč ne, občas proč ne, prostě nevidím v tom problém, ba naopak vidím v tom veliký benefity. A to jsou, jak jsem ji řekl, čištění střev a zlepšení, za prvý pleti, zlepšení celkové energie, zlepšení celkového toho mindfulness, prostě budeš se cítit sakra dobře. Takže toť k tomu a jak říkám, příště, když ti začne kručet břiše, tak si řekni OK, nic se neděje, prostě čistí se mi střeva. Mějte se, čau.